Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kateřina Štiblická. Dobrý večer. Dobrý večer. Musím se vám, milá Kateřino, přiznat, že já, když jsem si přečetl, že tady bude Kateřina Štiblická, která vede kočičí polepšovnu, tak jsem si říkal, to je zase nějaký bizár, co to je. Je to bizár, no. No je to bizár a pak ještě větší bizár pro mě bylo, když jsem najednou četl, že jste to vystudovala v Británii na univerzitě v Lincolnu jako obor. To je právě celý úplně bizarní, no, hrozně. To je ale úžasný. Je to už hned jako... jsem k tomu začal být jako uctivější. To strašně doslyším, děkuju. A hned jsem se začal dívat, jaký jsou tam obory, jestli by tam nebylo něco pro mě. Tam je to hrozně moc, tam je úplně všechno. Tam si prostě vystudujete úplně všechno, je to úplně úžasný. No a vy teda, ale přitom jste tady vystudovala ještě chemicko-technologickou průmysl, já jsem tu takovej, vysokou školu, že jo? Přesně tak, jakoby já jsem začala na chemické univerzitě a jsem za to vlastně hrozně ráda, protože ono, třeba chemická komunikace koček je taky dost jako chemický téma, to takže je. De facto jsem to jako hezky složila a je to skvělý mít oba dva vlastně směry. Ale já ještě bych vás poprosila, mám pro vás dárky totiž a jsou vtipný, jo. Jsou vtipný? Jo. První jsou kočičí jazyčky. Ty mám ale rád. Pro vás a pro paní, takže dvakrát. A vám to nesnědla prostě. Tak děkuju moc, to jste hodná. A potom jsem nakreslila obrázek. Aha. A je to plemeno kočky, který když na něj prej šáhnete, tak se ho zamilujete. A mě to vlastně hrozně přivonilo vlastně jako vás. Jo. A je to Sphinx teda. Tomu nerozumím úplně. Že ona je to vlastně jako nahatá kočka, já nechtěla by to jako vyznělo blbě. Promiňte, a co vás uklidněte se tam? Co jako vám připomnělo mě, jak je nahatá kočka? Nebo? Já když takhle večer sedím sama doma a vzpomínu si na vás, tak já prostě kreslím nahatý kočky, já prostě nevím proč. Tak to takhle napadlo, že to... Když jste večer sama doma, vzpomenete si na mě? Přesně tak. A kreslíte nahatý kočky? Po nocích ještě. Takhle a ještě, jako jenom když si vzpomenete na mě, nebo i na kohokoliv, když si vzpomenete? A to vám samozřejmě nebudu říkat, že jo, ale no. Samozřejmě, že jenom při vás to takhle je, přísahám. A to jsou kočičky nebo kocourci, to, co kreslíte? Tak různě, no, jak to znamená. Čili tohle je jedna z těch večerních koček? Přesně tak, nočních. No tak to vám děkuju moc krát. Není zač. A s nikým jste o tom nemluvila takhle, co to může? Jako... Ne, to je všechno tajný samozřejmě. Jo, prostě. Jo. Když nemáš chlup, svetr si kup? Tak. A to co, je to... co to jako je? Jako... To je taková životní moudrost, no. To jsem se prostě naučila v té Anglii, no. To jste se naučila v Anglii, jo? Tam je hrozná zima, no. A já nejsem moc chlupatá, takže... A tak s váma ten rozhovor nabírá grády rychle. To je takhle vždycky se mnou. No. Když nemáš chlup, svetr si kup. Tak. No a tak počkejte, aby jsme neminuli úplně tu kočičí polepšovnu. Já tady mám pár věcí, které souvisejí s kočičkami. Já jsem měl kočku kdysi. Já jsem slyšela právě. No, několik let jsem měl kočku a jako měl jsem jí hrozně rád. A já vám teď chci ukázat, on to vyjede. Tady mám takové věci, které by byste mohla vědět. Podívejte, třeba tohle. Jo, to znám. Tady máme... Jo, to neznám. Aha. Jsou jak kočky útočej, hele. Ježi, to milujete jo. Pořád, chcete říct. Jo. To je jako... To je prostě nadváda koček nad lidma, že jo, čistá. No ne, to je docela hustý, jak ty kočky útočí. A hlavně chudáci děti, že k tomu prostě přijdou, že jo. No o tom není pochyb, ale co si myslíte o těch kočkách? No já vůbec nevím, co jim jako běží hlavou v té chvilce, jestli chtějí... No ne, ale dítě, jako... už jste se s tím setkala, že takhle útočej? No, ne takhle vtipně, ale bohužel jo, bohužel některý... No, tak ona je to útočí... sranda, když to není vaše dítě, je to na videu, že jo, když to pak to je... To bohužel pravda, no. No a podívejte tady. A tady to je krásný, no. Tohle znáte taky, jo. Vy všechny... Já znám všechno. Tady pes útočí a kočka odežene toho psa? Jo, to je skoro pozoruhodný, ne? Já taky znám takové příběhy, kdy vlastně kočka zakročí situaci, kdyby ani nemusela, ale jsou to vzácné situace. Ale. Prosím vás,
Tady pes zasáhne, podívejte. Chudinka, proboha. Odnes se, aby se neprala s druhou kočkou. Ježišmarja. Jaký odnes se. Ta měla takový plán, je ta kočka, teď to nemůže udělat. Nedopadlo. A pak mě může, tohle taky dobrý. Tohle to je specialita, no. To znáte taky, jo. Tohle je trošku o nervy, když teda... Jako tady ano, to znám, to je hodně častý. A máte na to nějaké vysvětlení psychologické, co se s tý kočce přihodilo? Jako, nebo je co? To zábava. Je to zábava. To je asi jediné, co někoho napadá a říkám tomu toaleťákový masakr, když se to děje, protože jo. Občas to nejdete takovou jako lajnu vlastně toho toaleťáku po celém bytě. Po celém bytě. To je jak na Halloween někdy. A no. Co říkáte tomu, že oni prej se takhle bojejí o kurek? To jsem, ano. Podívejte na to. To jsem právě zkoumala. Ona je otázka, proč to jako... Nadívejte, tady je okurka za ní, jo. Hele. Jo. A ono to vlastně není vtipný, jsou docela chudinky, že se toho jako leknou. No to já nevím, já hned odsud jdu pro okurky, to musím vyzkoušet. Kdo to neskusil, že jo? Přiznejme no, se hele. Tady. No jena, to jste se neučili v Lincolnu? Ne. Chudák, proboha, to mi nepouštíte takový věc. Proč vás to nějak traumatizovalo? To traumatizuje, no úplně. No ne, ale tak jaký je na to vysvětlení, že se bojí o kurek? Tam je vysvětlení víc. To, co připadá mně jako logický, tak je, že oni se prostě do něčeho zaberou. Navíc ještě miska je bezpečný místo, taková ano. Jako životní kotva. A pak je to vlastně překvapí najednou. Jako kdyby na vás někdo přišel ze zadu. Ale to nebude tím, že to je vedle. No tak, když tam vedle dáte jabko, tak se ani nehne. To je právě ta záhada. A možná to bude i tím tvarem, že okurka třeba může připomínat nějakýho hada nebo no, něco. No. A ještě to vlastně míří na ní, ale je tam vysvětlení prostě víc. No. A že by se to dalo prodávat jako odpuzovač koček? No, oni by se na to zvykli často. Oni se dobře učí právě, bacha na ně. A čili, a teď vy tady máte tak ordinace, to budem říkat, nebo poradna, nebo to, jak? To já právě jakoby nemám jako ordinaci vlastně. Ne. Protože, vím, no, to chápu. No. Děkuju. Ale ona, ta kočičí polepšovna, je vlastně jenom jako projekt, v rámci kterého já potom třeba jezdím právě za lidma ano. Se dívat na ty kočky. Dobře, a teďko pojďme si teda projít. Například, co je častý problém, co mají lidi s kočkama? Že jim něco rozdrápou nebo jsou agresivní? Ano, ničení nábytku, agresi koček, buď vůči lidem nebo no. Mezi sebou. Ale co je podle mě vůbec nejčastější problém je, když kočka třeba čurá mimo svůj záchod. To je opravdu a to problém. Jsou, přesně, to jsou těžký problémy, jsou náročné. Jako a jakým, co jim poradíte, jak se to dá vyřešit? Když ona chodí mimo záchod. Teda za prvé, proč nechodí na ten záchod? No, se říká, že je čistotná. To je právě otázka za milion, že jo? Jo. Proč ta kočka vlastně dělá a jde o toto zjistit? První, co je, tak vždycky kočku posílám k veterinárnímu lékaři, protože častá příčina toho je třeba bolest nebo zánět močového měchýře, kdy ta kočka se tu bolest určitým způsobem spojí s tou toaletou a řekne si, to dneska jako nedám tu bolest a jde jinam. Jo. Ale pak je tam ještě hodně jiných příčin. Třeba, když na tu kočku třeba kouká pes, když čurá, tak nějaký kočky to úplně jako nemají rádi. Tak si třeba vyberou jinou toaletu, jo. Je tam hrozně moc různých příčin a každý případ je jiný. Já jsem ještě neviděla dva stejný případy. No dobře, a teďko teda ona chodí mimo, takže vy se snažíte pochopit, co může být ta příčina. A povedlo se to někdy odstranit? Jako? Samozřejmě. Já bych řekla, že většina případů. Možná i drtivá většina, já jsem ještě všechny neviděla, tak to nemůžu vědět. Ale dá se to vyřešit nebo zlepšit. Že jenom obden buď, dělá vedle. To by nebylo úplně dobrý, ale ano, někdy to nejde. Ale někdy se najde i kompromis, aby třeba ta kočka to chování mohla dělat a nás to třeba tak nezatěžovalo. Ano. Například, že se kočce dá na to místo, kam chodí další záchod. To je víceméně častá rada. Že bych měl být plný hajzlíků, přesně aby... Takhle. Jako, přesně takhle. Ona v klidu si to mohla udělat. Jaký jste měla třeba případy vy, takový zajímavý? Ježíš, těch bylo, proboha. Co se vám zdály zajímavý? Mně se třeba zdálo, ale to bylo pro mě osobně zajímavý, protože to pro mě mělo potom hezký dojezd, nebo ne hezký, to uvidíte, jo. Měla jsem kočičku, která vlastně chodila kakat mimo svůj záchod. Mimo záchod? Jo. Různě tak jako dávala jako překvapení, prostě různě po bytě. Milý překvapení, když o tom nevíte a že jo. Ano. A já jsem takhle s tou vlastně klientkou mluvila, všechno bylo v pořádku, pak se to i vyřešilo, ale když jsem měla z té konzultace, tak já jsem furt jako přemýšlela, jako, co tady jako smrdí, ne? Prostě. Co jste cítila? Pak jsem koukala na boty, ne, prostě na kalhoty, jestli jsem někde nesedla. No a pak jsem to pustila z hlavy, když jsem to furt jako cítila. No a až v autobuse jsem takhle vytáhla, že jo,
bobek. Ano. A teď já jsem přemýšlela, jako co s tím, jako v tom autobuse. A kde jste ho měla, prosím? V kabelce. Prostě ta kočka si sedla do kabelky a dala mi tam bobek. A já to pak vytáhnu v tom autobuse a jako, co s tím uděláte, že jo? Tak jsem to prostě hodila zpátky a dělala jsem, že nic, no. No tak jako druhá možnost je dělat, že to je hašlerka, nebo já nevím co. Tak. Ale to je jako, to je horší varianta. Taky jsem nad tím přemýšlela, abych se přiznala, ale pak jsem si řekla, na že čili ona se vám vydělala do té tašky. Jako. Bohužel ano, ale říkám, to prostě patří k té práci, jo. Tak. A vyděláte jenom kočky? Já dělám jenom kočky. A to jste jí studovala specializaci kočky? Ten obor je na kočky, na psy a vlastně ta metoda se dá využít na, řekla bych, veškerý mazlíčky. I na chlapa? Jako je to tajný, ale někdy jo, samozřejmě. Jo. Nějaký odměňování prostě. Odměňování. Ale nikdo o tom neví, to je všechno tajná informace, jo, samozřejmě. Ten člověk to vůbec netuší. To je dobrý dát chlapovi pamlsek, když splní úkol. No, ale ono mimochodem tam... ono jde o to, že... vlastně malý překvapení nebo příjemný nějaký pozornosti, vlastně budují vztah i mezi lidma a mezi kočkou a člověkem, tak je to dost podobný. Takže... podobný. No a co byste mi doporučila za kočičku, kdybych si chtěl pořídit co nejmín problémovou? Tak to se neberte radši žádnou, protože nikdy nevíte. Jako život přináší různé věci, máte třeba klidnou kočku a pak začne rekonstrukce, jistíte, že nemáte klidnou kočku, že máte doma ďábla, takže na to se nejde připravit, ale berte si takovou kočku, se kterou si od první chvilky má to takovou tu chemii. Myslím, že ten pocit dobrý na to vlastně, taky vlastně, když potkáte třeba ženu, tak prostě vidíte hned, jestli by to šlo nebo ne. A stejně je to s kočkou, podle mě. No ne, já teď přemýšlím jednak o tom, že ženě se někdy přeneseně říká kočka. To je kočka. Jo, no, to je pravda. Mě taky to občas souvisí. Někdo to řekne. Což to, co říkáte vy, že hned vidíte, jestli by to šlo nebo ne, to bych neřekl, že je tak jednoduchý. No, jakdy. No. Jak s kým? No, ale já se ještě jednu věc řekněte. Když dneska přijete domů, myslíte, že zase nakreslíte nahou kočku? To já vůbec nevím, to tak jako chodí jako intuitivně tohle, no, vlastně. Jako z ničeho nic, vy sedíte doma a najednou nakreslíte nahou kočku? No, prostě já kreslím i ryby a ptáky, jo. Prostě no, a vy jste říkali, že když si na mě vzpomenete, že kreslíte tu kočku. No, tak možná dneska si na vás zase vzpomenu a bude další. Je to možný. Prosím vás, dejte mi vědět, když to... Dám. Kateřina Štiblická. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Na shledanou a mějte se krásně.